Tak náš kapitán Artem Tarasenko. Arteme, pojďme zhodnotit ten dnešní zápas, ty jako kapitán. Co jsi říkal na to, když jsme hned v první minutě dostali góla? Co můžu řeknout, to nechtěli ми то достати ten балон, то було шпатně hodně. Ми на тренінгах працювали над тим, аби яко взаду було в кліду, а в погоді, а з перших минут ми то пустили ten гол. І про мене то було шпатně, але ми знали, що дамо ще гола, takže працювали над тим, над закінченням, тактика, takže добре. Ty sám, jako ten pravý kapitán, si v 15. minutě, tedy ne příliš dlouho po tom prvním gólu soupeře, vyrovnal, tak bylo to takové uklidnění, takový klidnější? No jasné, to nám hodně pomohlo, ten trestňák, jako dal, to a i mě, a i týmu, já myslím, že hodně pomohl, i jako už bylo trošku klidu, i dobré. Ve druhém poločase se nám podařilo naším hrotovým útočníkem vstřelit ten druhý gól, ale přece jenom pak jsme se i trošku o to vítězství obávali, museli jsme bojovat. No jo, my potřebovali bojovat, protože každý bod to pro nás důležitější i já myslím, že jako i to hodně pomohlo Peteru a i pro něho to bude dobré, na příští zápasy on bude mít větší sebevědomí. Jo, větší sebevědomí a bude dávat góly, já myslím. Super. Pomůže nám. Ty sám prohlašuješ jako správný kapitán, že jediná cesta je návrat do 3. ligy. Přesto v té naší soutěži je tam jedno mužstvo, které nám asi možná bude dělat problémy, protože je obecně považováno za favorita, a to Bčko Artisu. Za 14 dní ho pak přivítáte doma. Příští zápas ještě hrajete ve Velkém Meziříčí, ale když se podíváme právě na tohohle soupeře, minule ztratil bod doma právě s Havlíčkovým Brodem. Vy jste ale Havlíčkův Brod porazili. Dá se to nějak porovnat, že by každý mohl porazit každého? Já myslím, že v této 4. ligy každý může porazit, každý má kvalitu a to může se stát jako první tým, první tabulky, tým může i prohrát poslednímu, takže my na tabulku надеемся a každý zápas potřebujeme jenom vyhrát a jedeme do 3. ligy. Přeju, ať se vyhýbá zranění a ať se vám daří příští zápas ve Velkém Meziříčí. Děkuju.